jsme u pátého pokračování seriálu Velikáni našich dějin. Pro dnešek jsem si pro vás připravil materiál o králi husickém Jiřím z Kunštátu a z Poděbrad. Jiřík z Poděbrad, jak je znám veřejnosti, se narodil 23. dubna roku 1420 v Poděbradech a zemřel 22. března roku 1471 v Praze. Jiří z Poděbrad byl roku 1458 zvolen českou šlechtou za krále a byl jediným panovníkem, který nepocházel z panovnické dynastie, ale z panského stavu české šlechty. Po něm již vládli králové z cizích dynastií. Takže Jiřík z Poděbrad byl posledním českým králem. Pocházel ze šlechtického rodu pánů z Kunštátu, ale z jeho poděbradské linie. Tuto linii založil Jiřího dědeček, Boček I. z Kunštátu, jenž zemřel roku 1373. Ten se jako první označoval přízviskem z Kunštátu a z Poděbrad. Otcem Jiřího byl Viktorín z Poděbrad. O místě narození Jiřího z Poděbrad se mezi historiky neustále vedou spory. Jedni tvrdí, že to byly právě Poděbrady, jiní, že to byl Bouzov, či dokonce Hořovice, kam se rodiče Jiříka uchýlili před bouřemi husických válek. Dokonce se objevily spekulace, že se Jiřík narodil na hradu Litice nebo dokonce přímo v Kunštátu. Mezi historiky však nejvíce příznivců mají Poděbrady a proto se toto místo narození husického krále uvádí nejčastěji. A všichni ho známe jako Jiříka z Poděbrad. Jiří z Poděbrad, pozdější král, stranil neradikálním kališníkům. A roku 1434 se pravděpodobně, protože o tom existují pouze kronikářské neověřené záznamy, zúčastnil jako 14letý bitvy u Lipan na straně umírněných kališníků a katolíků, tedy byl na straně proti husitům Prokopa Velikého. Poté, co by již dospělý, se stal hejtmanem Mladoboleslavského kraje a velice se zblížil s představitelem panského stavu Hinkem Ptáčkem z Pirkenštejna, po jehož smrti převzal vedení celého panského uskupení. Tam zaujal vůdčí postavení v kališnickém táboře. Jednalo se ovšem o umírněné kališníky, kteří se dohodli s katolíky na společné víře. Nejednalo se tudíž o radikální a pravověrné kališníky, husity, kteří byli téměř vyhubeni. Katolíci se však, především v Praze, nechtěli s tímto stavem smířit a chtěli umírněné kališníky opět vypudit a vznikla velmi silná pražská opozice. Jiří, co by představený šlechtického panského stavu, nebezpečí vytušil a proti Praze vytáhl vojensky a v roku 1448 Prahu přepadl a zmocnil se jí a udělal pořádek. Ale to nebylo vše. On vytáhl vojensky i proti radikalizujícím se kališníkům v táboře, kteří chtěli obnovit původní učení i sílu a opětovně se začali nazývat tábority. A tak Jiří z Poděbrad roku 1452 tábor dobil a tábority zlikvidoval jako politickou i náboženskou skupinu. Sám sebe pak prohlásil za správce království a pokoušel se o jeho obnovu po rozvrácení husickými bouřemi. Největší překážkou mu byla takzvaná strakonická jednota, což bylo sdružení ortodoxního katolického panstva, odmítajícího vůbec spolupracovat i s umírněnými kališníky.
V této situaci, neboť katolická šlechta byla velmi silná a příliš silná, uznal Jiří z Poděbrad, že nejlepší cestou bude uznat nezletilého Ladislava Pohrobka českým králem. Jiřík byl velice schopným diplomatem a tak pro něho bylo poměrně snadné získat od císaře uznání jeho titulu zemský správce. Poté se setkal ve Vídni s mladým Ladislavem Pohrobkem a dohodl s ním podmínky, za kterých by se mladík stal českým králem. Ladislav Pohrobek souhlasil a byl korunován 28. října 1453 českým králem. Jelikož byl nezletilý, veškerou výkonnou moc měl zemský správce Jiřích z Poděbrad přesně tak, jak si to naplánoval. A dařilo se mu udržovat rovnováhu mezi katolickým a kališnickým panstvem, i když neustále musel řešit jejich spory. Podařilo se mu též částečně obnovit královský majetek, a to bylo co říci vůči neochotné šlechtě, která se velmi nerada vzdávala ukořistěných majetků. Jiří z Poděbrad proti svým odpůrcům neváhal použít hrubé vojenské síly. Ať už se jednalo o saská knížata v severozápadních Čechách, nebo o radikálního husitu Jana Koldu ze Žampachu. Na tu šlechtu, na kterou by vojensky nestačil, třeba na Rožmberky či Šternberky, šel diplomatickou cestou a uspokojoval je udělováním různých úřadů a privilegií. Tím je však velice chytře dostával do politického pozadí. Ladislav Pohrobek zemřel roku 1457. Původně se uvažovalo, že byl otráven, ale později zkoumání jeho ostatků zjistilo, že zemřel na akutní leukémii. A nastal opět velký problém s volbou českého krále. Zpočátku to sice vypadalo, že by se králem mohl stát například císař Fridrich III. Habsburský nebo polský král Kazimír IV. Jagellonský či dokonce saský vévoda Vilém III. Saský. Jenomže česká šlechta, a to z obou stran, teda jak z katolíků, tak z umírněných kališníků, na trůnu nechtěla cizince. A tak byl 2. března 1458 českým sněmem zvolen na Staroměstském náměstí Jiří z Poděbrad českým králem. Hlavním důvodem jeho volby však byla skutečnost, že si česká kališnická šlechta přála zachovat dosud platné výdobytky husitské revoluce, především přijímání potobojí. Hlasy mu nedali jen kališníci, ale za pomoci úplatků, například Janu II. Z Rožmberka, či nátlaku, vojenskému nátlaku, dostal hlasy i některé katolické šlechty. Nový král svědomitě dodržoval takzvaná bazilejská kompaktáta, tedy rovnost obou přijímání, a zároveň se snažil o poklidné soužití kališníků a katolíků v zemi, aby se zachoval klid. Nábožensky snášenlivý byl Jiří z Poděbrad i v osobním životě. Obě jeho manželky totiž, jak Kunhuta ze Štemberka, tak Johana z Rožmitálu, pocházely z katolických rodů a byly katoličky, byť on sám byl, jak již bylo řečeno, umírněný kališník. Předvečer své korunovace musel slíbit a tajně se zavázat papežským legátům, kteří byli přítomní volbě, zachovat poslušnost papeži a pronásledovat kacíře. Zatímco římská kurie si tuto přísahu vykládala jako Jiříkovo odvrácení se od kalicha, on sám závazek takto neakceptoval a jako slib pronásledování kališníků, které považoval za součást římské církve, neplánoval.
a neprováděl, ale za to tvrdě pronásledoval členy vznikající jednoty bratrské. Jak se domníval, právě jednota bratrská byla jeho největším ohrožením při svém panování. Své přijetí za českého krále si Jiřich z Poděbrad musel zajistit vojenskými výpady. Vpádem do Rakous přinutil Albrechta VI. Habsburského vzdát se nároku na Moravu. Další země, patřící do českého království, Slezsko a obě Lužice, uznali Jiřího z Poděbrad opět po vojenských výpadech až ve druhé polovině roku 1459, respektive 1460. Jiří Poděbrad si zásluhou skvělého diplomatického umění získal přízeň císaře Fridricha III., který mu roku 1459 v Brně udělil vléno české země, potvrdil mu kurfiřskou hodnost a potvrdil výsady českého království. Toto udělování vléno bylo podmíněno od dob Přemysla Otakara II., kterým první císař Rudolf Habsburský I. si chtěl podmanit a podřídit české panovníky, protože jako udělení léna znamenalo, že ten panovník uznává nadřazenost císaře. Samozřejmě Jiřík to velice rád udělal. On se totiž také přátelil i s Matyášem Korvínem, uherským králem, kterému pomohl na trůn. Ale právě svou pomocí svou pomocí císaři a slibem, že bude císaře poslouchat, si Korvína znepřátelil. Jiří z Poděbrad se stal úspěšným panovníkem a získal si respekt doma i v zahraničí. Musel se však neustále potýkat s mezinárodní situací i domácími odpůrci, především z vedlejších zemí koruny české a z měst Moravy, které byly osídleny převážně katolickými Němci. Ti ho považovali za husického kasíře a dokonce mu kladli za vinu, že je nízkého původu, a někteří z nich šli tak daleko, že tvrdili, že Jiřík z Poděbrad pochází z nemanželského lože a že se zmocnil trůnu neprávem. A tak se situace zhoršila. Papež Pius II. Začal naléhat, aby zakročil proti husitům, kacířům. A to se jednalo o umírněné kališníky, kteří nechtěli nic jiného, než přijímat potopoví. Král papeže zvláštním poselstvem, které vedl Zdeněk Kostka z Postupic v březnu roku 1462, žádal o potvrzení bazilejských kompaktát, především přijímání pod obojí a potom jmenování Jana Rokycany pražským arcibiskupem. Pius II. Oboje odmítl s typickým katolickým vysvětlením, a to tím, že kalich byl povolen jen první generaci husitů a s bazilejskými kompaktáty nikdy římská kurie oficiálně nesouhlasila. Prakticky tím papež sdělil, že kališníci s králem v čele se tímto stali kacíři. Jiří již dlouho předvídal, že dojde ke střetu s papežem. Byl to velice chytrý a obratný politik a uměl předvídat mezinárodní situaci. A proto se rozhodl zajistit si pro tento případ spojence v Evropě, a to i mezi katolickými vládci. Jeho vynikající poradce, humanista Antonio Marini z Grenoblu, inspiroval krále již během května roku 1462 k vytvoření projektu Všeobecné mírové organizace,
měla být podepsána jakási smlouva o nastolení míru v celém křesťanstvu všemi křesťanskými panovníky v Evropě, v níž by se všichni snažili o upevnění a zachování míru na principu národní svrchovanosti států, zásady nevměšování se a řešení sporů před Mezinárodním soudním tribunálem. Jiří z Poděbrad usiloval o to, aby se Evropa sjednotila v boji proti Turkům, nejzarputilejším nepřátelům jména křesťanů, a vyhnat je i z bývalých křesťanských zemí, které Turci již ovládli. V návrhu jakéhosi evropského spolku, dávném předchůdci Evropské unie, měly mít státy uspořádané do větších celků, například ne Francie pouze, ale celá Galie, Germánie, Itálie nebo Hispánie, a ty měly mít po jednom hlasu. Přičemž se počítalo s vůdčí roli Francie, v té době to bylo nejmocnější stát Evropy. Naopak o papeži návrh vůbec nehovořil a přiznával mu jen velmi malé pravomoci. Protože Jiřích z Poděbrad se domníval, že církevní záležitosti by se měly týkat pouze duchovních věcí a církevních věcí, nikoliv politiky a hlavně chodu států. A to byl kámen úrazu. Protože papeži se strašně rádi do chodu států montovali a ovlivňovali je. A proto byl v následujících dvou letech Marini vyslán k tajné misi po evropských dvorech. Postupně navštívil Benátskou republiku, Francii, Burgundsko, ale i Polsko a Uhersko, Braniborsko a Sasko. Příznivý ohlas však našel pouze u německých knížat, stejně jako u polského a francouzského krále. Benátčané odmítli udělat cokoliv bez papežova souhlasu. A Korvín byl přímo uplacen papežskými výhodami. A Burgundsko to tíhlo k nepřátelství k Francii, chtělo jí porazit, a proto zaujalo k návrhu velmi chladný postoj. Takže ani poselstvo Mariniho, ale ani tajné poselstvo Albrechta Kostky z Postupic, které bylo určeno zvlášť Francii, bylo to v květnu roku 1464, nedokázalo překonat zákulisní intriky a tlak rozhořčeného papeže. A tak král Francie Ludvík XI. Pouze souhlasil s dvoustrannou smlouvou o přátelství. A to samozřejmě nestačilo. Převratná a na svou dobu velice předbíhající myšlenka vytvoření jakéhosi společenství národů období dnešního OSN či Evropské unie nakonec v Evropě nenašla pochopení. Protože v té době Jiříkovo úsilí jen stěží mohl uspět bez papežské moci. A právě papeže chtěl tímto společenstvím z politického dění v Evropě vyšachovat. Snaha o mírovou Evropu Jiřímu z Poděbrad tedy nevyšla. Navíc se proti českému království obrátil hněv papežské katolické kurie. Tehdy papež Čechy vyhlásil jako vřet na těle křesťanstva. Češi začali čelit špatné pověsti v zahraničí. Proto se král Jiří z Poděbrad rozhodl pro další cestu. Tentokrát však nikoliv tajnou, nýbrž veřejnou a s velikou slávou, ovšem tím pádem i s patřičným finančním zabezpečením.
Oficiální poselstvo nemělo žádný zvláštní úkol ani charakter státního poselstva na oko, nýbrž jen rytířské cesty králova švagra Jaroslava Lva z Rožmitálu. A proto glejt pro cestu po Evropě nevydal král, ale královna Johana. A v tomto glejtu se psalo: vyslali jsme, aby její pan bratr poznaje z mnoha stran lidské obyčeje a mravy, mohl lépe zařídit svůj život a nabíti osvědčených zkušeností rytířských. Takže toto bylo v glejtu. Cesty se účastnili i známí válečníci a velmi silní bojovníci Jan Žehrovský z Kolovrat a Burian ze Švamberka, kteří, a teď citujeme jednoho kronikáře, v mnoha turnajích a kláních různé soupeře vždy povalili a po dobu cesty celé porážky nepoznali. A je to pravda, vážení posluchači, protože oni dva bojovníci, jak při rytířských kláních, to znamená ve šrancích, to byly ty souboje na koních se dlouhými dřevci, tak i v soubojích s meči, kdy vždy ten, kdo neudržel meč v ruce, prohrál, ale také v boji muže proti muži, to byly takzvaný, dneska by se řeklo, zápas, kde tito bohatýři vysvlečení jen do spodního, tehdejšího spodního prádla a s holou hrudí spolu zápasili, kdo koho druhého dostane pod sebe na zem. A jak Jan Žehrovský z Kolovrat, tak Burian ze Švamberka s žádným soupeřem po celé Evropě a dostali se až do Portugalska, neprohráli. Dokonce šli tak daleko, že když je vyzval francouzský král, aby poznal, kdo je nejsilnějším mužem v Evropě, aby nastoupili jeden proti druhému, tak oba dva, to znamená i Jan Žehrovský z Kolovrat i Burian ze Švamberka, odmítli s tím, že v Čechách bratr proti bratru Čechovi nebojuje. A tak se po Evropě v té době tradovalo, že v českém poselstvu jsou dva rovnocení nejsilnější muži v Evropě. A já si myslím, že tato cesta už jenom tímto splnila svůj účel, protože podle starých kronikářů se píše, že všechny turnaje, ve kterých vystupovali tito dva čeští bohatýři, jak je nazývali Samsonové, tak byly velice hojně navštěvované jak prostým lidem, ale tak i veškerou šlechtou v okolí, a tím svým uměním bojovat a rytířskostí, to také poznamenal jeden z kronikářů, že ani jeden z českých bohatýrů nikdy nepoužil zakázaného úderu, zakázaného chvatu či jiné nekalosti vůči soupeři, ale vždy vítězili rozumem, silou a uměním. A tím si naše poselstvo získávalo velkou reputaci a Čechy se začaly, nebo názory na Čechy se začaly obracet ve prospěch Českého království. Já bych to přirovnal, vážení posluchači, asi jako k tomu, když dnes jsou státy na sebe nevraživé, ale pak je nějaký velký sportovní utkání, nějaký zápas a všichni se sjednotí proti tomu druhému. To znamená, že Češi, i když by hráli třeba, já nevím, hokej ze Slováky, tak i ti Češi, kteří se v hospodě hádali
se sousedem kvůli maličkostem a setkali se potom na tom, v tom hledišti, tak se sjednotili a podporovali naše české síly. Takto působilo vystupování těchto bohatýrů na evropské, jak prosté, tak šlechtické publikum. Poselstvo bylo složeno jako smíšené. A to byl také účel a diplomatické umění Jiříka Spoděbrat, který si to kladl jako podmínku. Protože se ho zúčastnili Češi, ale i Němci, kterých bylo v té době v Českém království velice, ale opravdu velice mnoho, a to od dob Karla IV. A byli tam i kališníci a katolíci. A to nejen mezi bohatýry, ale především proti šlechtou, která se té výpravy zúčastnila. A tento smíšený, nebo toto smíšené poselstvo bylo udělané proto, aby papežská kurie nemohla na poselstvo útočit, že je složeno pouze z kačířů. Protože samozřejmě toto poselstvo bylo vytvořeno a posláno do Evropy právě na protest proti papežskému vyhlášení Čechů za kacíře. Proto tam šli i ti katolíci, aby ta papežská kurie nemohla čtít oheň a síru na členy této výpravy. Ta výprava vyrazila dne 26. listopadu roku 1465. Čítala 40 lidí, 52 koně a jenom jeden zásobovací vůz. A to proto, že tento vůz měl zásoby doplňovat průběžně, neboť sebou vezli mnoho obchodníků, kteří se do výpravy oficiálně nepočítali, a ti měli své styky, a je to něco jako dnes, měli své styky po Evropě a zajišťovali tedy to zásobování. Nicméně největší díl zásobování potravinami a tak dále výpravě zajišťovali vděční šlechtici, které výprava navštívila, uspořádala tam rytířské klání, a protože se těm šlechticům naši bojovníci líbili, tak velice často je zvali i na měsíc na své hrady a zámky, kde je po měsíc celou tu výpravu hostili, živili a bavili se s nimi. Dokonce v jednom francouzském kraji si tamnější knížátko přálo pro svoji mladou manželku uspořádat speciální zápasy s lidmi, bohatýry vybranými z jeho kraje. Samozřejmě pan Lev z Rozmitálu s tím souhlasil a konaly se tam po celý měsíc různé rytířské boje, jak uváděl kronikář, a ani při nich nebyli naši čeští dva bohatýři nikdy poraženi. Za to na to doplatil onen francouzský vládce toho kraje, neboť jeho mladá manželka se zamilovala do jednoho člena výpravy a dnešním terminologií by se řeklo, spustila se s ním, na což on, ten vládce, přišel. No a skončilo to tak, jak se to ve středověku dělalo, že jí nechal useknout hlavu. Takže této mladé kněžně se její záliba ve slovanských mužích velice, ale velice nevyplatila. Ale to jsou takové místní nebo takové historické drby, které se občas objeví v těch kronikách. A vraťme se k významu původnímu. Král chtěl, aby výprava zapůsobila, a tak i nákladnými dary pro různé panovníky příznivě,
a papežské pomluvy, aby tím a hlavně těmi dary vyvrátila. No, ono to je logické, protože pomluva je pomluva, ale peníze a drahé a nákladné dary dokáží tuto pomluvu jako jediné přetrumfnout. Celou cestu popisoval ve svém velice podrobném deníku pan Václav Šašek z Bířkova. A jeho deník inspiroval Alojze Jiráska k napsání románu Z Čech až na konec světa. Ale musíme podotknout se vší úctou k panu Jiráskovi, protože o něm se bude mluvit později. Pan Jirásek psal svůj román pod vlivem puritánské doby. Původní deník pana Zbířkova a pana Václava Šaška Zbířkova právě popisoval i ony pikantérie, které jsem vám přednesl před chvílí. A na druhou stranu román Alojze Jiráska v době, kdy českému národu hrozilo totální poněmčení, kdy i obyčejní kupci, kteří hokynáři, kteří si hráli na lepší lidi, takzvaně lepší lidi, tak zakazovali svým dětem mluvit česky, ale mluvilo se všude jen německy. A lepší rodiny, šlechtici a bohatí kupci a měšťani, dokonce mezi sebou hovořili francouzsky, protože francouzštinu považovali za jazyk nobl lidí, kdežto čeština, podle vyjádření jednoho z kronikářů v té době, byla pouze k dobytku hodná. Takže pouze pro nejnižší sprostý lid. A právě Alojz Jirásek ve svém románu popisoval hrdinství našich bohatýrů, popisoval moudrost pana Lva z Rožmitálu, když třeba vyjednával s lupiči, a přispíval tak k hrdosti na své české kořeny a přispíval tak hrdosti ke krásnému českému jazyku, protože Alojz Jirásek, a to moc lidí neví, používal při svém psaní nádhernou češtinu s množstvím slov 31 tisíc různých slov. Do té doby a dodnes v podstatě se jako nejkvětnatější mluva, spisovatelská mluva považuje Shakespeare, který používal v angličtině 34 tisíce slov různých. Přičemž i v dnešní době průměrný člověk používá, vážení posluchači, pouze 7 tisíc různých slov. A stačí mu to. A nejmladší generace, odkojená SMS-kami, tak ta používá slov ještě méně. Jenom taková krátká vsuvka. Jednou jsem něco vyprávěl vnukovi a tomu je, no, ono už mu bude letos 20. Je to nejmladší vnuk. A já jsem mu říkal něco a říkám, no, tady je potřeba vyklučit ten les. Vidíte? A on už vůbec nevěděl, co znamená slovo vyklučit. A mě by zajímalo, vážení posluchači, kdo z vás ví význam tohoto slova. Napište mi to. Rád se s vámi o tom pobavím. A tak se nyní dáme krátkou přestávku, abychom se po ní vrátili opět do dob Jiříka z Poděbrad a podívali se, jak jeho vláda pokračovala. Tak, vážení posluchači, jsme zpět a jsme zpět v naší historii.
A pokračujeme materiálu, který jsem si pro vás připravil o králi Jiřím z Poděbrad. Nepřátelství mezi králem Jiřím z Poděbrad a papežem se neustále prohlubovalo, což povzbudilo nespokojenou katolickou českou šlechtu k odporu, stejně jako katolických, převážně německých měst v království. K tomuto odporu se přidali i patolizartští vládci podporující papežskou kurii. Již roku 1463 vyhlásila válku proti Jiříkovi z Poděbrad Vratislav, město Vratislav. Papež Pius II. Roku 1464 povolal Jiřího z Poděbrad před církevní soud a znovu tak učinil i jeho nástupce Pavel II. O rok později, tedy v roce 1465. To se také proti králi sformulovala jednota zelenohorská, vedená Jiříkovým bývalým švagrem Zdeňkem ze Šternberka. Roku 1466 uvrhl papež krále Jiříka z Poděbrad do kladby a dokonce proti němu vyhlásil křížovou výpravu. Papež jej též formálně zbavil nejen trůnu, ale i veškerého majetku. Takže z těchto činů papeže Pavla II. Vidíme, jakým způsobem se chovala papežská kurie a katolická církev vůči lidem, kteří se chtěli usmířit a vůbec se neprotivili papeženství, nýbrž chtěli přijímat tak, jak jim to kázalo svědomí, to znamená pod obojí. A teď si představte, že této situace využil velice ctižádostivý uherský král, bývalý Jiříkův zeť, Matyáš Korvín, a postavil se do čela této křížové výpravy, kterou papež Pavel II. Uspořádal. Jak jsme viděli i u předešlých králů, tedy jak Přemysla Otakara II., tak i nakonec u císaře Karla IV., české království mělo s Uhry neustálé problémy. Po celá staletí se uherští panovníci snažili české království dobít a ovládnout. A pokud nikoli v celé, tak aspoň jeho východní části. Původně úspěšný útok armády v čele s Matyášem Korvínem, která několika šarvátkách zvítězila, byl však nakonec nedaleko Vilémova ve východních Čechách odražen. Matyáš byl poražen a dokonce byl Jiříkem z Poděbrad zajat. V zajetí zbaběle od požadavků ustoupil za slib propuštění, což se také stalo. Český král nechtěl mít na rukou krev, kdyby Korvína nechal za útok popravit, jak v té době bývalo zvykem, a navíc přece jenom byl to bývalý zeť, než dcera Jiříka z Poděbrad zemřela. Jenomže Korvín po svém propuštění se nechal katolickou šlechtou v roku 1469 zvolit v Olomouci za českého krále. Jeho zvolení bylo uznáno nejen moravskými pány, kteří byli vždy věrnými katolíky, a to i v době husitské, což ostatně trvá dodnes, ale i zástupci vedlejších zemí koruny české. A Jiříkovi tak zbyli pouze kališnické Čechy. Jiří z Poděbrad věděl, že za této situace by se mu nepodařilo vytvořit vlastní královskou dynastii a korunu udržet pro rod Poděbradů, a přemýšlel, jak dál. A nabídl proto českou korunu polským Jageloncům, kteří měli sice podmíněný, ale přece jenom zájem. Jednání s Jagelonci započala, ale dokončena nebyla. Král Jiřích z Poděbrad, husitský král, totiž krátce na to 22. března
roku 1471 zemřel. Pohřben byl v královské hrobce v chrámu svatého Víta. A co o něm řekl jeho nepřítel, papež Pius II., samozřejmě dříve, dokud ještě žil, napsal o něm toto. Byl to člověk postavy krátké, těla čtverhraného, pleti bílé, očí jiskřivých, mravů líbezných, nakažený hustictvím, ale jinak už spravedlivý a šlechetný. Jak jsme si již řekli, papež Pius II., stejně jako jeho následovník nebo nástupce papež Pavel II., byli úhlavními nepříteli Jiříka z Poděbrad. A byli úhlavními nepříteli vůbec Čechů a českých zemí. A jestliže úhlavní nepřítel Jiříka z Poděbrad, papež Pius II., o něm napsal tato slova, pak musel být tento český, poslední, opravdový český král vysoce morálním a šlechetným člověkem, který si zasloužil úctu i úhlavního nepřítele. Antropologická zkoumání pozůstatku Jiřího z Poděbrad prováděl známý Emanuel Vlček. A dle očekávání zjistil, že král trpěl velkou vodnatelností a obezitou. Ta byla způsobena patrně poruchou látkové výměny. Všechny jeho známé portréty, máme na mysli krále Jiříka z Poděbrad, proto pocházejí z doby před 30. rokem věku krále. Dále se zjistilo, že měl velký žlučový kámen a změny na játrech. Jiřík z Poděbrad byl malý, měřil jen 165 cm a zjistilo se, že v mládí utrpěl velmi vážné zranění obličeje a zlomeniny obou lýtkových kostí, jež mu však dobře srostly. Další výzkumník Jiří Ramba, antropolog, zkoumal potom královu lebku a zjistil, že výrazné oploštění a zmenšení levé poloviny obličeje jde na vrub růstovému zpomalení v dětství, nejspíše uvádí ve své práci po tupém plošném nárazu úderu na čelo i na levou tvář. Kromě vpáčené části levé čelní kosti lze soudit, že se vytvořil mohutný otok s rozsáhlým výronem krve do měkkých tkání tváře. Při hojení potom došlo ke stuhnutí, jizvě původně zmožděné o kostice s redukcí většího počtu drobných cév vyživujících kost. V dalším průběhu vývoje krále Jiříka z Poděbrad, protože se mu to stalo mládí, se pak zpomalilo průběžné přirůstání horní čelisti a lícní kosti, co do objemu. Na bradě a přední ploše čelisti vlevo je kostní zesílení ve tvaru cibulové slupky a je oproti okolí ostře ohraničené s nepravidelnými okraji. Toto zjištění svědčí pro osifikaci poměrně rozsáhlého krevního výronu pod okosticí dolní čelisti. Všechna tato zjištění podle Ramby svědčí o velice vážném úrazu, který v mládí budoucí král prodělal, a lze hovořit o štěstí, že jej vůbec přežil. Jiří z Poděbrad byl ženat dvakrát. Podívejme se na jeho rodinné podmínky a stavy. První žena byla Kunhuta ze Šternberka, která žila v letech 1425 až 1449. Oženil se s ní v roce 1441 a Jiří z Poděbrad s ní měl 7 dětí. Byl to Boček z Poděbrad, který žil v letech 1442 až 1496, potom Viktorín z Poděbrad, který žil v letech 1443
až 1492 a ten měl tři manželky. Nejdříve Markétu z Pikštejna, Žofii Těšínskou a naposledy Markétu z Montferratu. Dále měl Jiří z Poděbrad dceru Barboru, která žila v letech 1446 až 1474 a měla za muže dva manžely. Nejdříve Jindřicha z Lipé, který však roku 1496 zemřel, a Jana Křineckého z Ronova, o němž údaje o narození i úmrtí chybí. Dalším synem byl Jindřich starší z Vincenberka. Žil v letech 1448 až 1498 a ten měl za ženu Uršulu Braniborskou, která žila v letech 1450 až 1508 a byla dcerou markraběte Albrechta III. Další dcera, Jiříka z Poděbrad a první ženy Kunhuty ze Šternberka, byla Kateřina z Poděbrad, která žila v letech 1449 až 1464 a byla to uherská královna, jejímž mužem byl právě zmiňovaný uherský král Matyáš Korvín. Posledním dítětem z manželství Jiřího z Poděbrad s Kunhutou ze Šternberka byla Zdenka, neboli Sidonie Česká, která žila v letech 1449 až 1510 a byla saskou vévodkyní, jejímž mužem byl Albrecht III. Saský. Po smrti Kunhuty se Jiří z Poděbrad oženil s Johanou z Rožmitálu. Bylo to v roce 1450. Johana se snad narodila v roce 1430. Přesně datum bohužel není známo, ale zemřela v roce 1475 a pravděpodobně spolu měli pět dětí. Doložen je Hynek z Poděbrad, který žil v letech 1452 až 1492 a měl za ženu Kateřinu, která žila v letech 1453 až 1509, dceru Viléma III. Saského. Potom to byl syn Bedřich, který žil v letech 1453 až 1458. To znamená, že zemřel jako dítě. Měl ještě dceru Anežku, ale o ní nejsou známy žádné podrobnosti, stejně jako o dalším dítěti. Pravděpodobně jak dcera Anežka, tak i další dítě zemřeli velice brzy jako děti. Poslední doložitelnou dcerou byla dcera Ludmila, která žila v letech 1456 až 1503 a měla za muže Fridricha I. Lehnického, který zemřel v roce 1488. Jiří z Poděbrad měl i dvě sestry. Byla to Markéta ze Žeberka, ta měla za muže Bohuslava ze Žeberka a měl i druhou sestru Alžbětu z Dubé a ta měla za muže Jindřicha z Dubé a z Lipé. Král Jiřík z Poděbrad nepatří mezi naše největší velikány, ale své místo mezi nimi má z několika důvodů. Tím prvním důvodem je fakt, že byl posledním králem Čechem. Po něm již následovaly cizí dynastie. Druhým důvodem je fakt, že byl jediným českým králem v historii vyznávajícím kalich. A třetím a vůbec nejzávažnějším důvodem byl fakt, že byl prvním panovníkem z Evropy, který usiloval o evropské sjednocení, čímž předběhl dobu o několik století a navíc byl jediným českým králem nepocházejícím z královského rodu či královské dynastie. A právě proto jsem krále Jiříka z Poděbrad mezi velikány našich dějin zařadil a domnívám se, že plným právem. Tak, vážení posluchači, to bylo vyprávění o
českém, posledním českém králu, králi Jiříku z Poděbrad. Toto vyprávění mělo za prvé účel, aby se posluchači, teda vy, vážení posluchači, dozvěděli něco více o jeho životě. Tím druhým závažnějším důvodem, proč byl zařazen a o kterém jsem v úvodním materiálu nepsal, je ten, že Jiřích z Poděbrad vždy a za každých okolností, a to i přes kladbu, i přes nevůli papežů a katolické a německé šlechty, vždy trval na svém češství, že byl hrdý na to, že je Čech. V jedné kronice a v jednom materiálu jsem se dočetl, že při rozhovoru s Matyášem Korvínem, to byl ještě jeho zeď, Jiřích z Poděbrad prohlásil, že bude vždy, pokud bude živ, bojovat o to, nebo za to, aby Čechy zůstaly českými. Že se bude snažit a nedopustit, aby Čechy uchvátili cizinci. A tato myšlenka krále, posledního krále českého původu a jediného krále husitského, tato myšlenka by měla platit i dnes. Já jsem se setkal, vážení posluchači, s několika lidmi, byli to převážně mladší lidé, kteří mi tvrdili, že se nepovažují za Čechy, že se považují za Evropany. Tato slova ve mně vyvolala smutek, protože národnost evropská neexistuje. Existuje národnost česká, slovenská, ale nikoliv evropská. A ti lidé, ti mladí lidé, kteří toto tvrdí, tak jsou výsledkem masivní informační demagogie, kterou mainstream do nich dennodenně lije. A to tím, že my bychom se neměli považovat za Čechy, za Slovany, nýbrž za příslušníky Evropy. A je to přesně to, co NVO tady dlouhodobě plánovala. Je to přesně to, čeho chtěla dosáhnout. Zničit v evropských národech pocit sounáležitosti s vlastní zemí, zničit hrdost na své předky. Snaží se, aby ti noví euroobčané neznali a nevěděli svou vlastní historii, protože každý národ má ve své historii velké a světlé okamžiky, ale i okamžiky, za které by se mohl stydět. Češi byli jedním z nejvíce uznávaných národů za dob Přemysla Otakara II., za císaře Karla IV., ale i za prezidenta Masaryka, protože prezident Tomáš Garrigue Masaryk byl podle mého názoru, i když byl trochu kontroverzní, posledním velikánem českých dějin. Po něm už nemáme nikoho. A tento cyklus pořadů vznikl právě proto, abychom si my, Češi, uvědomili, jak slavnou a hrdou jsme měli minulost. Abychom si uvědomili, že jsme potomky lidí, kteří neváhali položit své životy za svou vlast. Dělali to dobrovolně a dělali to
s láskou k vlasti. Jak mohou euroobčané mít lásku k vlasti? Z těch euroobčanů se potom vytvářejí lidé, kteří prosazují například velké nebezpečí, které Evropě hrozí, to je islamizace. Kdyby byli hrdí na svůj národ, tak by nechtěli dopustit, tak jako naši předci. A i v tomto materiálu jsem to zmiňoval, když král Jiřích z Poděbrad chtěl uzmout původně křesťanské země, které v té době okupovali a vojensky zničili muslimové, Turci, Osmani. A tady je vidět, kam by mělo směřovat myšlení lidí. K vlasti, k národu a k vlastní suverenitě a hrdosti. Bohužel těchto lidí je stále míň a míň. Všichni ti, vážení posluchači, kteří se zúčastňují demonstrací, tak tento pocit mají. Bohužel jich je málo. Namísto toho, aby těchto vlastenců hrdých na svou minulost a historii, na činy, které dokázali udělat naši předci, aby povstali za záchranu České republiky, když už vláda se chová zrádcovsky a prodává nás za jidášů v groš Evropské unii a tím pádem islamizaci, tak místo toho poslouchají podobná alternativní média, jako je Svobodné rádio, jenom někteří. Neříkám, že jich je málo, ale domnívám se, že by jich mělo být minimálně tolik, kolik poslouchá lidí alternativní rádio ve Spojených státech. To je totiž rádio, které říká pravdu, které neříká to, co říká mainstream, který lže a manipuluje. A tam je tento alternativní rádio, nebo toto alternativní rádio, nejposlouchanějším rádiem v zemi. Protože lidé chtějí tam slyšet pravdu. A já vás proto, vážení posluchači, prosím o jedno. Říkejte adresu, internetovou adresu Svobodného rádia svým známým. Říkejte ji těm, kterým se nelíbí směřování Evropy a České republiky do područí a do zániku. Dozvědí se u nás to, co se dozvídáte vy. Pravdu. A pravda se zatím říkat může. Nevím, jak dlouho to bude trvat. Nevím, kdy se přijmou zákony podobné jako v Německu, kde se už nesmí říci proti islamistickým vetřelcům ani slovo. Protože hrozí vysoké tresty, jak finanční, tak vězení. Obávám se, že naše vlastizrádná, vlastizrádcovská vláda k podobnému opatření přistoupí také. Ale dříve, než se toto stane, by mělo slyšet pravdu, kterou se nikde nedovědí v televizi, nebo v Českém rozhlase, nebo na novinkách, nebo na jiných mainstreamových médiích, ale dozvědí se jenom tady. Samozřejmě, mohli bychom stejně jako jiní sklouznout a začít si tady povídat o alternativním přístupu k životu, o vyšším poznání, o tom, že bychom neměli jíst maso, o tom, že bychom neměli nesmyslně protestovat, protože demonstrace stejně nic nezmohou. Jenomže dokud, vážení posluchači, bude Svobodné rádio opravdu svobodné a bude muset moci opravdu svobodně vysílat,
tak budeme říkat pravdu. Protože pro pravdu jsme vznikli. My jsme vznikli proto, abychom mohli říkat to, co si myslíme, to, co cítíme a to, co se domníváme, že je pro naši vlast nejlepší. Takže je potřeba, aby se šířili adresu, internetovou adresu, co nejvíce. To je jedna věc. A druhá věc je velice, pro mne velice nepříjemná. Svobodné rádio, stejně jako ostatně jiná alternativní média, nedostává štědré dotace. Neplatí ji stát. Nedostává žádné příplatky nebo povinné poplatky jako Česká televize nebo Český rozhlas. My jsme jako ostatní jiná alternativní média, vážení posluchači, plně odkázáni na vaši dobročinnost a na vaše příspěvky. Pokud si uvědomíte, že každé vysílání Svobodného rádia, každá hodina vysílání Svobodného rádia stojí peníze, tak pokud tyto peníze Svobodné rádio nebude mít k dispozici, tak už nebude potom nikdo, kdo vám bude říkat stejnou pravdu, jako vám říkáme my. A proto vás prosím, otevřete ne vysoké částky, to my nepotřebujeme, ale potřebujeme pokud možno pravidelné i nižší částky příspěvků, protože bez vašich štědrých darů bychom opravdu nemohli vysílat tak a to, co vysíláme. A takže touto prosbou se pro dnešek s vámi, vážení posluchači, loučím.